Slabý imunitní systém, vysoký krevní tlak, cukrovka a obezita jsou akutní problémy, které se týkají mnoha z nás. Existuje přirozený způsob, jak proti tomu bojovat. Pomocí vitamínů, minerálů a antioxidantů z čerstvých, ovocných a zeleninových šťáv. Ale vymačkávání ovocných šťáv je zdlouhavé. A pak je tu ještě čištění. To je lepší, nedělat to vůbec. Na to zapomeňte. Představujeme Starlife Self-Cleaning Juicer. Ještě nikdy nebylo tak snadné připravit lahodné, čerstvé, ovocné a zeleninové šťávy a díky samočistící funkci nebylo čištění odšťavňovače tak snadné. Stačí stisknout tlačítko čištění a vyčistit. Ovoce a zeleninu nemusíte předem krájet. Pokročilá technologie samočištění odšťavňovače Starlife s Turbo Blend technologií se otáčí rychlostí 14 000 otáček za minutu, což vám umožní odšťavňovat celé ovoce a zeleninu, včetně slupek. A revoluční samočistící tlačítko okamžitě odstraní dužinu z filtru a během několika sekund jej vyčistí. Pro nejsnazší čištění vůbec. Pak stačí odnímatelné části vložit do myčky a self-cleaning juicer je připraven na další dávku vitamínu. Stačí nahradit jedno jídlo denně lahodnou domácí šťávou a za 14 dní můžete zhubnout až 5 kilo a vypadat a cítit se lépe než před lety. To je moje váha, přes 120 kilo. Od té doby, co odšťavňuju, jsem se z tohohle dostala na tohle. Aha. Díky odšťavňování pomocí self-cleaning juiceru a mnoha vitamínům a minerálům se cítím o 10 let mladší a zdravější. Zhubla jsem přes 10 kilo. Mám teď mnohem více energie a cítím se naprosto šťastná. Před několika lety jsem vážil přes 90 kilo, dnes vážím jen 72. To vše díky self-cleaning juiceru. Pokud chcete i vy zhubnout, vypadat svěže a cítit se lépe než kdykoliv předtím, pak zůstaňte naladěni a zažijte Starlife self-cleaning juicer v akci.